Ahoj děti. Probíráme stranu označenou na jedna a nyní je na řadě třetí cvičení. Jaké je zde zadání? Ano, přečti sloupce. Budeme číst sloupce nových slabik, které si představíme pomocí motýla. Takže dávejte pozor, kam motýl poletí a motýla n si dejte do pusy. N ne. No. Nu. Na. Ny. Pozor, změna od pana doktora jsou tady kytičky dlouhé a e i o u tak pozor kam poletíme na nu ni ne no výborně tak vrátíme se do cvičení a společně přečteme sloupce slabik. Jste připraveni? Jdeme na to. Na. No. Ne. Ni. Nu. Na. Ni. Ne, a poslední sloupeček. No, ne, nu, na. Výborně, zvládáte, takže přerušte video, zkuste ještě samostatně, vraťte se, budeme slabiky ještě procvičovat, dejte se do práce. Výborně, tak a můžeme to zkusit ubíhajícím textem. Na. No. Ne. 네누나니네 네. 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 ne. Nu. Na. Výborně. Tak. Máme procvičeno slabiky sn a nyní bychom mohli ještě procvičovat slabiky dále. Takže tady máme více motýlů. Poletí na kytičku A, budu si jenom vybírat. Ano, takže dávejte pozor. Na. Ja. Sa. Změna. Je. Le. Ne. Změna po lo. Jo. Vždy vybírám tři. Nu. Lu. Su. me c le a pozor dlouhé a Já, la na je Zaregistrovali jste změnu? Se. P. Měním kytičku. So. No. Jo. A zase změna. Lu. Nu. Pu. Poslední změna. Ní. Lí. Pí. Výborně. No a na závěr bychom si cvičení mohli přič, přečíst malými písmeny. Tak, takhle. Zmenšíme a budeme číst řádky. Jdeme na to. Na nu. No. No na ne ne ni nu ni ne na Důkladně jsme procvičili slabiky a tím jsme zakončili třetí cvičení.